problémem, který omezuje celé využití Labe, když po téměř třetinu roku není možné na tomto úseku technicky projíždět s lodí, natož lodí naloženou, tak v tom případě nemůže fungovat logistika. A i když se budeme bavit o moderních konceptech přepravy kontejnerů a podobně, prostě tyto přepravy nemohou fungovat, když loď nemůže jezdit každý týden, nemůže jezdit pravidelně, nemůže mít svůj jízdní řád, který doprava just in time podle současných požadavků vyžaduje. Je připravován projekt plavebního stupně Děčín, který je dlouhodobě dáván dohromady, momentálně probíhá posuzování vlivu na životní prostředí. Je to těžký oříšek, protože je to spíš oříšek, já bych to tak nazval, nikoli v obecných argumentech, jako spíš o subjektivních pocitech a našeho právního řádu, který není nastaven vstřícně vůči složitým infrastrukturním stavbám, naopak se snaží infrastrukturní stavby spíše zkomplikovat, to znamená postavit u nás velkou stavbu, ze strany státního investora, teď nehovořím o soukromém investorovi, ale ze strany státního investora je v podstatě nemožné, protože je tolik příležitostí, jak tuto stavbu zablokovat, a to jak ze strany občanských iniciativ, tak ale zejména ze strany státních orgánů a kombinace různých správních řízení, které s tím souvisí. My věříme, že se podaří tento proces překonat, protože řekněme, že na politické úrovni je určitá shoda o tom, že splavnost Labe je třeba řešit, teď to odpracovat, teď to dotáhnout a dosáhnout těch příslušných správních řízení v případě této stavby, protože konkrétně plavební stupeň Děčín by opravdu vyřešil dostupnost České republiky a zvednul by ponory přibližně o 40 cm. Ono to vypadá jako marginální věc, ale právě těch 40 cm toho rozdílu proti Německu, kdy v Německu je zhruba o těch 40 cm ponorů víc, tak znamená, že by mohli lodi jezdit celý rok. A to je právě to jádro. To znamená, nejde o to, aby byl ponor obecně velký, ale aby lodě mohly jezdit celý rok a mohly jezdit celý rok tak, že se zaplatí náklady, to znamená, ta plavba byla efektivní. V Německu, tak Německo se snaží o úpravy Labe, je to tam samozřejmě také složité téma, nicméně teď budu opatrným optimistou, že vypadá, že snad i politický konsenzus v Německu nastane, že ta péče o Labe, která je potřebná, tak v Německu proběhne. Předesílá, v Německu se nemusí stavět žádná nová zdymadla, protože v Německu má Labe poloviční spád než v České republice, to znamená, vyplývá to ze klasické fyziky, že pokud řeka teče méně z kopce, když to tak řeknu, tak je možné soustředit proud a zajistit ten proud i jinak než pomocí zdymadel. Bohužel u nás prostě to jinak nejde než bez výstavby zdymadla v Děčíně. To jsem hovořil o Labi, ale když už jsme v Praze, tak nemohu zde nezmínit, že i Praha má šanci, aby fungovala pro mezinárodní vodní dopravu, aby příslušné zboží neskončilo v Ústí nad Labem, neskončilo v Lovosicích, neskončilo v Mělníku, aby se potom vezlo kamionem kolem Prahy po chybějící Pražském okruhu, ale může dojet z Prahu až do toho Radotína a v tom Radotíně se přeložit na ať silniční nebo i železniční dopravu, protože i na železniční dopravu by se dalo zboží překládat v Radotíně. Toto lze a podmínkou, mimo jiné jednou z podmínek je právě zvýšení ponorů, zajištění, aby ty ponory, které jsou na Labi, kde na Labi je možné plout s ponorem až 2,10 m nebo 2,20 m, tak se stejným ponorem se dalo dojet do Prahy. Ono to vypadá opět jako malý rozdíl, ale 40 cm ponoru, rozdíl ponoru mezi Vltavou a Labem znamená, když to tak zjednodušeně přepočtu, 400 tun. 10 cm zjednodušeně znamená 100 tun naložených více na loď a těchto 100 tun naložených na loď zadarmo. To znamená, ta loď veze těch 400 tun, když hovoříme o 40 cm ponoru, tak veze 400 tun zadarmo, protože ta loď má stejné provozní náklady, jestli jede na ponor 1,80 m nebo 2,20 m, zjednodušeně řečeno. Ale tím pádem může nabídnout výhodnější cenu a tím se stane více konkurenceschopnou té silniční dopravě. A pak je šance, že ta silniční doprava nebude tak konkurovat a tedy se vodní dopravou toho odveze více. A ten přístav?
Hamburku, ten přístav. Přístav v Hamburku, pardon. Přístav v Hamburku je České republiky, bohužel je to takové složité území, ředitelství vodních cest je shodou okolností v současnosti asi rok a půl za to území opět zodpovědné. To území je po 20 letech nejasných vztahů hodně spustlé a je v současnosti stále řešeno a není to opuštěné téma, je řešena výměna tohoto území za jiné území, za území, které by mělo námořní přístup a toto území by přineslo tu novou logistickou kvalitu, protože musíme si uvědomit, že to dosavadní území, které je na základě smlouvy z roku 1929, tak to území odpovídá technologii, která byla v období mezi válkami, kdy technologie logistiky, manipulace se zbožím vůči námořní dopravě byla úplně jiná.